Rada hlavního města schválila výstavbu nové tramvajové tratě. Ta by v blízké budoucnosti měla vést z Pražského Povstání přes Pankrác až na Budějovickou. Pro tu trať je tam historicky rezerva a vlastně napojí nám vlastně důležitou část města na tramvajovou síť. Pomůže to i při řešení různých výluk v metru a v neposlední řadě vybudovat ten kus té tratě je velice, velice levné, protože to není žádné komplikované území, je tam dlouhodobě na to rezerva. K tomu, aby nová trať mohla vzniknout, musí pražský dopravní podnik nechat vypracovat novou studii. Ta původní z roku 2007 je podle vedení města v současné době neaktuální. Například s projektem metra D se změnily nějaké výstupy z metra, tak aby to bylo všechno skoordinované. Musí se najít například náhradní parkovací místa a celkově prostě za těch 10 let se přece jenom poposunul nějaký vývoj, přístup k veřejným prostranstvím i vývoj v technologiích. Ta studie tedy určí možné technické řešení, náklady na stavbu a i možný termín realizace. V tuto chvíli tady ještě stavbu nerealizujeme, ale hledáme to nejlepší možné řešení, kompromis mezi hromadnou dopravou, veřejným prostorem a individuální dopravou. Předpokládané investiční náklady činí zhruba 700 milionů korun. Přesná částka ale bude známa až po vyhotovení nové studie. Pokud vše půjde dobře, začít se stavbou tratě z Pankráce na Budějovickou by se mělo kolem roku 2023. Kristýna Svobodová, Televize Praha.